nad náma, ono se vám to zdá. Jo, už letí, he? Takže odhaduji, když tady hodně bylo 1000 lidí, že nás tady dneska tak může být 200, 400, 500, 600, tak 1600 až 700 lidí tady teďka stojí. Takže ještě jednou, vážení přátelé, je to úžasný. Já si myslím, jak dron, tak pan kameraman mi dal tady povel, že už má všechno natočený. Takže ještě jednou si dáme ten pokřik. Ahoj. Takže ať žije setkání Dacia Piknik 2015. Ahoj! Ahoj! Děkujeme všem účastníkům, za pořadatele i za Šiklu Mlýn. Vám všem za to, že jste se zúčastnili dnešního rekordu i za agenturu Dobrý den, která to má všechno zmapovaný. Budete zapsáni v knize českých rekordů. Takže poprosím, můžete se v klidu rozejít, pokračovat.